Čus lidi, jmenuji se Matěj a vás vítám u dalšího videa. Dneska si zahrajeme takovou hru, kde vlastně jsou čtyři, jmenuji se to Stickfit 2. A bylo to, že jste tady čtyři, pane, že jste to zabít. Tak. A už jsem se koupil z začátku takovou zbraň, takže z začátku mám hnedka zbraň. Já jsem vyhrál. No, ale nahle jsem vyhrál 1500. Jako tak vlastně to není, ale to vlastně hráče docela hodně lehké hráče. Protože jeden prohrávám docela na pláčáře. Každopádně se začal to hrám hnedka. Ne, mi se střelili. Kdo by hrál? Hnedka se to jako sranky probě, jsem nevyhrál. Ale ne, není součástky jenom vyhrát, takže... Zahrál. Bum bum bum, pohoda. Teď žlutý odpal se jako... Please measure. Jakou hetku jsem mu dal. To není fér, já jsem dostal. Já jsem vyhrál? Jo. To jsem ani nevěděl. Tak, doufám, že mě bude slyšet. Tak, ne, to nebudu vracet. Tak, jo, tak já jsem si to chtěl taky nějak vylepšit, ale... No, moc se mi to nevydařilo. Neboli teďka rukou. Na začíní pak a mat parodie. Rozhodně se není, když tak podívejte, pokud jste ji neviděli, pokud jste ji viděli hnedka pod, před tímto videem. Tak, to prosím o lajkujte. Tak, doufám, že to jde dřív to pak a moc než tohle. Když jste věděli, jak to může mám pak a moc. Jo, já jsem se nevšiml z sebe. Ježiši Maria. No to to. Vyhodil teďka tisíc jen tak. Takže, au. Bum bum bum, hotovo. Jo, tady u těchto map je dobré, že jenom že spadne. To je dobré, takže já to jenom asi vyhrané. No, říkal jsem. U těchto je vždycky blbý, že můžeš spadnout celou mapu. A ty dáte pozor na sebe. Bum, pojď, jak dobře. Ne, já jsem prohrál. No thanks. No mám to. Chvilku počkejte, no reklama. Tak. Tady se dá. Bum, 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 já jsem prohrál, protože jsem spadl a nevšiml jsem si sebe. Takže, sebe být. Takže, když jsem se všiml a sebe jsem dopředu, takže, tak jsem právě vyhrál. Tak,
Já jsem když tak, když vám to ještě nedošlo, tak jsem tady červený. Tak jo. No tak já jsem zemřel. No reklam. Tak, do konce, takže můžeme takto. Cože? Mě někdo odpálil na pustek, jo, skvělý. No. Já, kde jsem? Tady! Ne! Jsem si chvilku myslel, že jsem zelený. Dobře hrál blbě tuhle hru. Tak jo. Vidím ty mapy, kde můžeš spadnout tak lehce. No jo, to zrovna, no. Tak to nevím. On se bubnul nebo co? No, to video už má 8 minut, tak doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak zanechte like, především odběr, ať